Momentálně se nacházíme v prostoru Varhošť, kde byl proveden výsadek, zorientování v mapě a poté půjdou do prostoru plnění prvního úkolu. První část komplexního výcviku je zaměřená na vševojsk, to znamená vševojskové dovednosti každého vojáka. Tato část komplexního výcviku je rozdělena do 6 stanovišť, od rozborky, sborky zbraní, OPZAN, spojovací činnost, taktické postupy v terénu a další. Po splnění všech těchto procedur následuje pěší přesun do prostoru koncového shromaždiště, kde přečkají další noc. Poté budou plnit další taktické úkoly. Na jednu stranu se těším, ale nevím, co čekat vůbec. Malinko mám obavy, ale vím, že to zvládneme všichni, protože mám skvělý tým. A v momentální chvíli si zajišťujeme vlastně náš bezpečný prostor, který budeme střežit celou noc a budeme chránit své spolubojovníky a přežívat, abychom ráno mohli vyrazit na další cestu. Teď jsme už na místě KSA, kde máme jako volno a měli jsme možnost si uvařit normálně hlavní jídlo i večeři. To je prostě normální sáček, ten se dá do takového pytlíčku, trošku se to zalije vodou a ono se to samo normálně ohřeje. Celkem mě potěšilo to jídlo, jsem ho čekal mnohem horší, ale Hlad je nejlepší kuchař, takže mi to chutnalo velice. A jsem teďka už spokojený, jsem v suchu a najezený. Trošku jsem se bála vlastně manipulací se zbraní, trošku té ostré munice, že bych vlastně mohla jako něco pokazit, ale jsem si sáhla na tu zbraň, tak jsem věděla, že už to patří ke mně a že jako se nemusím ničeho bát, že mě vlastně tady jako nikdo neukousne a že je to však takhle všechno takhle o zvyku. Jako nejvíc, co si s tadyma odnesu určitě, tak jsou zkušenosti, super zkušenosti, které bych nikdy jako jinde takhle oprázdněná nemohla zažít. A nějak mi to otevřelo i oči, co vlastně ta armáda je a co se tam tak zhruba dělá. Změnilo mi to pohled tomu, jak armáda funguje, hlavně některé záležitosti, jako je čas. Čas se tady řídí úplně jinak. Určitě bych chtěla vstoupit do armády, protože si myslím, že je to potřeba. Tohle je úplně něco jiného než v civilu a hrozně rychle si člověk i navykne na ten systém, režim. Moje pocity z toho DVCčka jsou úplně skvělé. Úplně to zbožňuju, baví mě to. A pro člověka, který by chtěl vyjít z komfortní zóny, tak bych to určitě doporučila. Já si myslím, že hlavně tady se získá hodně zkušeností a hlavně kamarádů na celý život. Ten vál nahoru! Munice. Armáda není jenom o střílení, ale že to chce tvrdou práci, disciplínu a není to jednoduchý. Jsme si neuvědomili, to vlastně stačí taková postel, jak je to komfort. Však ležíte na zemi, jenom na karimatce
je vám zima nebo v mokrém oklopu, tak zjistíte, že i tohle je jako super, no. Takovej srubáč. Opravdu jako do detailu, tady je to slyším všudy, žádný bordel po včerejších střelbách a je to ukázkový. Učíme se změní přísahy a jak budeme nastupovat a pátek to vypukne. Se těším. Těšíme se na to, určitě to bude velká událost, přijedou se na nás podívat rodiče, tak ať to vypadá dobře hlavně. Pro obranu vlasti jsem připraven nasadit i svůj život. Tak přísahám! Tak přísaháme! No, abych pravdu řekla, tak mám velice smíšené pocity. Když jsem říkala, tak přísahám, tak mi začaly téct slzy, popravdě, ale znamená to pro mě hodně. Chtěla bych i k profesionální armádě, chtěla bych studovat na Univerzitě obrany, takže jsem to brala jako takovou zkoušku, jestli vlastně do toho vůbec jít a utvrdilo mě to v tom, že do toho chci jít a že to je ta cesta, kterou se mám vydat. Znamená to pro mě velmi hodně, protože být členem armády je něco zvláštního a úplně každý si to nezažije. A určitě jsem moc rád, že jsem na dobrovolné vojenské cvičení šel a úspěšně jsem ho splnil. Tak rozhodně jsem hrdý na to, že jsem dokázal dokončit tento výcvik a složit tu přísahu. A znamená to pro mě to, že můžu pokračovat dál do aktivních záloh. Tak já jsem na sebe pyšná, dokázala jsem si vlastně sama sobě, že na to mám, že to zvládnu, takže že už teď zvládnu úplně cokoliv a jsem šťastná, že tu jsem a cítím se skvěle.